Právě si dáme někdy vlastně, aby jako srovnali tu výhodu. Dobrý den. Je ten gor. Ne, to, aby tam taky byl nějaký obránce, tak už ne. Ty vole. Tak současně jsem spokojený, proč bych nebyl, je tu asi 90 hráčů, což je tak běžný na turnajích tohoto rozsahu. Čili účastí je třeba vyjádřit spokojenost. A co se týká, jak se daří v turnaji mě, tak mám jednu prohru zatím, 2 výhry, no tak uvidíme, no, co se z toho ještě vyvine, ale já myslím, že tohle není až tak důležitý. Tady je důležitý získat body, být někde nahoře, získat body, které jsou potřeba pro postup na mistrovství republiky a není potřeba být úplně v tom čele. Posílili jsme naše družstvo od 2 hráče přes polní, dá se říct. Jsme spokojeni, protože v prvním zápase nám Posila Pražská v podstatě vyhrála ty zápasy. Pavlovi Pelikánovi ze Záhřebu se zatím nedaří, ale věřím, že to bude jinak. Pokud jde o dnešek, já jsem tu trošičku jakoby navíc, ale zatím to jde. Máme holku, která je bez prohry, takže očekávání jsou určitě pohár v ženách a nejlíp i pohár celkový. Já jsem se vrátil čtvrtce k soutěžím ligovým pořádaným Unii asi po roce, po 2. No a ta členská základna se rozšířila a důležité, co se mi zdá v tuhle chvíli, že se rozšířila i ta špička, která byla uzavřená a v dnešní době ty mladí hráči se strašně zlepšují a můžou porazit každýho, takže v současné době není favorit a myslím si, že ty turnaje jsou mít zábavnější a je to v pohodě všechno. No, pěkně. No.
Vítěz kategorie mladší žák Adam Sirůček, Sokol Pešky. Mám fotografa. Vítěz kategorie starší žák Roman Rejsi, Old Friends Most. A už. Třetí místo a zároveň vítěz kategorie juniorů Robin Homolka, BAL ze kategorie Pavlovou. To se oddali, Tohle pohár. Tak a teď pojďme Petr Honza, zároveň Petr Honza. Budu jako vítěz. rozmazaný, to děláš. Taky má tušku, taky má. Teď si měl, že se hlavu do země. Ne, na naše Tak a vítěz turnaje Míra Škorpík, BAC Dragon Brno. Pokud mi to trvalo. Když máš si vysoký taky, tam nevyjdeš do obrazu. Ne, je to super, zase po nějaké době jsem vyhrál kvartál a musím říct, že je to těžký v tom, že se nehraje finále, že to takový zapekrytý, je to zajímavý, ale zase člověk neví, do čeho jde, takže jsem to spíš musel risknout. A když jsem viděl, že vedle jsou remízy, tak jsem to nechal být a ono to vyšlo. Ale bylo to drámo a bylo to super. Krčet, jo! Úsměv, rozvíráme se, to je ono.